chci říct, že velké poděkování patří hlavně vám, vám sledujícím a vám divákům. Bez vás bych to nedal. A nevím, co k tomu prostě říct. Tohle číslo je fakt bezvadný. Co vy jste dali za číslo, bych si už nic nepředstavil, že bych měl 200 odběratelů. Fakt děkuji všem mým sledujícím a přeji krásný zbytek dne. Ahoj.